Jirko, chytej, vykopni to. Cizokrajná. Králíci nejsou cizokrajní, ale stejně jen tam nestrkej špinavý prst. Teď nestrkám. A to je všechno tvoje. A kdyby nebylo, tak co? No já se jenom tak ptám. Nevíš, kolik je hodin? Nevím, a já to s tebou počkám, chceš? Pláv, než ti schrámst na ruku. Ty seš ale blbý. Tak blbýho kluka jsem v životě neviděla. Co pak neslyšíš? Co máma se slyše? No to seš teda hluchá. Syčí to jako husa. Ty sama si husa. No a co seš teda ty? To bys vystřelila, kdybych něco ukázal. Ještě řekni, že tam máš tygra. Krokodýla. Žeš. Já želžu. Tak se podívej. Vem si ho. Vem ho. No vidíš. Je to ale není všechno tvoje. Školní. Vzal jsem si to přes prázdnina, doma mě s tím vyhodili. Vem špačka, králíky. Kam jdeme? Vláďovi, stejně jsem mu slíbil, víš, že mu krokodýla na pár dní půjčím. Pojď. Králíčku, ty máš červené očička. No vidíš, a ty máš zelený, podívejte se, ta opička je má zrovna takový. Hele, ten špaček, ten je ale mluvící. Nelži. Opravdu. Říká brýde. Mamičku, jako hádá. Co se ti víc líbí, ta opice nebo králíci? Opice. Tak si pohledy se ti víc líbí. Ukaž mě zoubky. Zrovna takový má ta opička. Úplně lidský zuby. Ty si ji taky pohladit? Já vzám nějakou veverku se znám. Neboj se jí. Vždyť až cizokrajny. Má takový stromy, že jí tam zrovna rostou banány. Vždyť opičko, ona klidně sežere kilo. A jak je potom silná. Sáhni si na ten ocas, jak je tvrdý. A ty dávej pozor, ať ta želva nespadne. Ten pták, to je špaček a mluví. Říká brýdem. Já slyšela. Dej mě ten rohlík, nedám. Želvička je těžká, to jí tak váží ten domeček želvice. Dej mi ho, ty ho umačkám. Já vám zase doma malinkýmu takovýho králíka. Počkej, až to poví mámě, ta tě zjede. A má černý očička. Králíčku, králíčku. Není doma, je na táboře. Máš krásné chlupinky. Ale víš, že my jsme jak jednou šli po těch takových... Tak to asi všechno vem a jdeme. Na špačku, na. Už mi nic nedávej, my už zase jdeme. A kam jdeme? Kam jdeme? Pojď. Králíčku, králíčku. Co za náma pořád lezete? A vlastně, co budeme dělat? No, ještě nevím. Pojď honem, nebav se s nima. Ty já vím, co. U nás můžou být, denně je. My máme tolika místa. A máte koupelnu? Já, jakou velikou kachlíkovou, máme tam kachličky. Když ti tak teče studená, když ti tak teče teplá. A co vaše? Teď už jsem ti jednou řekla, že nejsou doma. Co pak ti nevíš, kde je konakrál? Prosím tě, hele, co tam dělají na té konakce mezi těma domorodcema? Stavím tam rozhlednu, táta staví, máma vaří, nám vaří dědeček a ten vůbec nic neslyší. V jednom kuse pořád hraje a hraje. Nejsou v bytě holky? Jaký holky? No takový, utýraj mi to k smrti. Jenom Minka, ale to je prce. Ona je stejně ve školce a já jí nic nedovolím týrat. Těsnou ruku nedovolím. Jděte dál, nestrkejte tam špinavý prsty. Jděte, jděte. Soudce z okrajů. Jděte dál. Jděte. Nemyslíš, že jdem na celý léto? Jenom do večera, dokud někoho neseženem. A jak se vůbec jmenuje? Káťa! Či to byla D.P. Piknovák. D.P. Piknovák. To je rozkoš tady s váma bydlet. Holko. Ty, fakt není nikdo doma. Prosím tě, pořád se neboj. Takhle si vem tyhle papuče, to jsou babičky v těch blíž neviditelné. A kdo to tady hraje? No právě, když dědeček hraje, tak nic neslyší. No dědi, no. Klidně dupaj. Tak tomu teda říká, že nikdo není doma. Počkej. Děti, ale babička ráno vedla do školky. Tak já nevím. Že by možná měli spálničky? No jo, no jo. Jednou už je měli. Tak už se znám. Jo. Pičko, když já píšu. Dělej ho nám. No dál. Jeden špaček, mluvící. Jeden. No dál. Jedna želva bahení. Jedna opička makak. Makak? No co má být? A jeden krokodil. Či to leze? Že jsi vzal ty myš. Já jich mám plný kapce. Dělej. Podepiš se na čitelně. Kde máte koupelnu? Tam. Proč? Vypadá tudy náteče. Musí to být asi tak 20 stupňů. Tohle prkno bychom potřebovali. No klidně. No. Bahni to za tenhle roh. Máš nějakou krabičku? Takovou? Třeba. Musí mít živou myš nebo žábu. Živou. Nebo párek. Kolik jich ještě tam máš? Ten jich slupne najednou 10. Ty, děda už neto. Tak já už musím jít. Ahoj. Tak večer jsem zpátky. Ahoj. Ahoj. Tak co budeš chtít? Myši nebo párek? Párek, viď? Dám bys mi korunu? Nebo 5? Pravý kapse. Tak 10. Ale drzá holčičko. To mám pro krokodýla. Ale vedoucí, kde máte voves? Co pak si chtěla? Voves. Oves nemáme. Máme ovesné vločky. Oves je pro koně. No, já to potřebuju pro králíky. Víte, já s těma zvíratama mám trápení. Želba potřebuje každý den salát. A krokodýl zbaští denně 10 myší. Věřil byste? 10 myší. Jdi ty, Brevto. Ještě pomená. Tenhle. To je pro mou opičku. Opička je chytrá jako opice. To máš málo, holčičko. To je málo, stejně. Tak párky vracím. Žába je lepší, myš je lepší a žába je taky lepší. Lístek. Co hrajete? Máte doma lva? To je toho, my máme krokodýla. Počkej. To by mohl říct každý. Ukaž lístek. Aleno, Karlice, pojď sem. Že já mám doma živýho krokodýla a opici a želvu a špačka. Nekeci a sedni. Já že kecám, ty kecáš. Pust to, já musím jít nakrmit. a bude kulit oči. Hele, když ten kluk vysypal z pytle, tak já jsem se ani trošku nebála, ani trochu. Vidíš, jaký má zuby a ten ocas, to bychom vůbec doma nemuseli mít pilu. Mohli bychom mu řezat na ocase. A opička, to budeš koukat, ona ti má úplně lidský ruce jako my. Já mám doma banány. Co děláš, prosím tě, kam koukáš ty? Ty kluku, co za náma vůbec lezeš? Pojď. Nej, spíš si pak koupí lóžikyně, jak hrabě Monte Cristo a ta vévodkyně. Ona je doslova, jak Jana Brejchová, Jean Marais se mužnějc nechová, na to pak se nejraději vzpomíná. Cestou z kina nehledí na věžní hodiny, ale ty stejně nejdou. Kryďánko, ty mladí noci porci. Ty už se budeš dávat! Já jsem ten pravej! Já mám pro té kytku! Já jsem sem vylez první, neboj. Neboj se, asi tě vemu, Jano! Já jsem kamarádičku, jo teda! Jano, já si tě vemu! Pleško! Jano, pleška! My ti povíme něco, co budeš hned na místě mrtva! Ty to tady máš scénu. Já ti klobouky? Je tenhle jahatka. Ale no děda, ty sláv. Že mi sluší, vej? No jasně, ty jsi kloboukovej typ. A ten kluči... Hele, a ty na té tvý zahradě to bylo žůžo. Udělali bychom takový pár na tam krokodýl. A ví to holky Zuzana? Ne, by to mohla vědět. Tak nejdříve to musíme říct Zuzaně a pak Ireně. Ty umíš mluvit? Jak se jmenuješ? To mi to řekni, když umíš mluvit. Já se jmenuji Minka. Proč se na mě zlobíš? Tak já si budu hrát s králíčkama. Pojďte vy, prašinkové, chudáčkové. Vy budete tatínkové a já budu maminka. Babi, vedu ti děťátko. Já mám takovou myšelenku, že ti nějakou žertovinu povím. A teďka se to můžete kašpárkovat. Želvičku, já jsem tak dětivá. Já mám tolik dětí a ty mi je povedeš na procházku. Všechny za želvičkou. Mycka, králík, chlupáče, kačenka, Zuzanka, Jirka. Ty taky králíčku, ušáčku. Táhli. Špačičku, špágrlíčku, ty taky půjdeš na procházku. Neboj se, já tě neošidím. Jestli chceš šetřit na koně, tak půjdeš na pejskové. Špačičku, nerazlítej se. Jděte do bohrádky, vy bobkáči. Jděte. Ty si tam speš k té ohradě a jdem zavři. Ušáčkové, tátové ušáce. Jdi. Tady máte dobrou travičku, tady jste paste. Věrný bobkáči. Dobrý den. Koukejte, kde je už želvička. Hop, Hopsej, táto, hopsej. Pěkně na sluníčko, pěkně. Hop, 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 hop. Lo, ne, Lojziku, to ne. Lo, lom, padom, pa, pa, padom, pa, pa, da, padom, pa, pa, la, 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 la. Budeš říkat? No tak vidíš. Tak mám ti brýle. Počkej, já tě chytnu, počkej, já tě chytnu. Pak mám ty brýle. Když jsi tady vzal, teď si byl tamhle, ale počkej, ty chlupáči. Opičko, tady budeš mít postýlku hezky. Tady budeš cvičit. Počkej, neuteč mi, já ti dojdu pro kamarádku. Sakra, kde je ta holka? Kam bych mohla jít? Opičko, můžeš si tam sedět? Můžeš, ale nespadni. Minko, Pinko, kouši nebo nekouši? Hele, kde jsem dá živou želvu? Želvička. Je, ona si nosí na zádech kostičky. Dáme ji do kočárku, je těžká jak dva šutráky. Ale kouše. Kouše nebo nekouše? Nekouše. Pokakala ti stejně celý kočár. Brta šarna, pojď ti vyměnit, nechci. Koukej, co ti za ní všechno dám. Tady má, v tom se může hrát kopama i házena. Taky nechci. Tak teda jednu vytahovací a jednu normální. Taky nechci. Tak teda zvířátka, hele, je tam zajíc, ten šnek, myška, medvěd. To je víc než ten, tam hrňová želva. To taky nechci. Tak teda, švejkačku. Taky nechci. Ta je dobrá na zuby. Želva nemá zuby, nechybej. Bingo, bingo, bingo. Ale nenech se prosit. Hele, to jsem dostal od dědy, hele. Máš velký oko jako sluníčko. Hele, chceš propálit čaty? Propál si svoje. No, kurálky, okay. Hele. Kurálková, hvězdička, měsíček. A já si vemu želvu. No a batýrku, abys neřekla. Ukaž, co si dám. Koukej, kam jedeš. Uličníci jste. Uličníci. Chuligáni. Všichni. Tak a se všema s váma do polepšovny. Pardon. Já ti dám kopat do pomerančů, nebo tamhle zelináři rozhazovat zelí z krámku. A tohle to je za to rozbitý okno. Žádný dort nedostaneš, takže ty vlastně nedostaneš vůbec žádný dort, protože ty ten dort zaneseš tamhle Pavlíkům za to rozbitý okno. To 60. To je zajímavý, kdy těch bylo 120. Pane, tady je ten kostičkovaný. Ty jsi hodnej, Pepičku, nebo jak ti říkají. Tak, děti, znova podávejte. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobrý den. Cože? Ne, to ne, to... To není možné. No vidíš. A neseš. Minko, nechoj nahoru. A jídlo máš na kamnech. Dědo! Třetí větu. 2. Pěkně prosím, najednou začít a první repetici forte, druhou piano a to trio jak když teče potůček. Prosím znovu. 2. No Jiříku, to, že jdeš pozdě, kde máš housle? Ale housle nemám. V houslích mi bydlí myška. Mrká na mě. A jejda, už je to tady. Lojzíku. To jsi měl vzít tu myšku sebou. Já měl doma koně. Opatrně, jo. To já dal jednu babku Roši. Ta vzala pilku a podřezala sloup elektrického vedení, poněvadž jí jiskřilo v hlavě. Oj, posajce, hlavně sousední. Posajce. No oče, my máme hned času. To se ví, ty máš, co tomu říká? Dechni na mě. To viděl. Tak hoši, dáme si to od začátku a Lojzíku, když nemáš housle, tak klidně se dělí do noc. Prosím, první větu. Co se děje, hoši? Rajem nebo co? Kohoute, co je? Ale tady Lojza má prý ve vaně to... A má takový ty... Ploutve. Ne, drápy. Ale kapr nemá drápy. Ale taky to není kapr. Říkám, že je to krokodýl. No vážně. Tam ne, Karolíčice! No když tam bydlej! Jo, no holky královic! Přeci před něma nebudeš skovávat krokodýla. Jdu, pojď sem! Jdeš, potvoro! Myši! Čuj, ty máš prýma myši! Nech já! Myši, kukáš! Ty zbejti ryze najednou! My máme živýho krokodýla, čuvrdo! Pojď se na něj kouknout! Kukáš, já ti to vemu! Ne, dej sem! Dej sem, ty zloději! To jsou moje, dej sem! Křeš, pojď. Tamhle je. Trsko, já si jen zpátek žalmu. Prchaj sraby, taky maj. Na ně, na ně. Tak si pro ní polezte. Srabkovi nám neutečete. To se uvidí, kde je srab. To bylo báječný. Dobrý den. dětem zápalky do rukou nepatří. Prosím? Děkuji. Počkejte, pane, je tam krokodýl, takhle veliký. Na vlastní oči jsem ho viděla. Na vlastní oči málem mě sežral, takhle veliký, asi vypadl z letadla. Lidičky, představte si, že mě málem sežral, nemám duši, mám bory. Je tam dost! To bych chtělo, sítě, ale jsem nahoru, provedu. Jaký sítě? Na to si měli pozvat zoologickou zahradu. Sítě. Až jim jednou uteče slon, tak ho budeme honit taky my, že jo? Takovej kajman je horší než vohy. Neví něco, tak já mám 3 děti. To nemám všude hoře, když máme takovýhle hasiče. Tohle jste sama ženská. Mám housera a závrat. Dovolte, madam, já šel vždycky a do všeho dobrovolně. Haló, pane! A děkuji požárníku. Lezete dolů, ale šupem. A uličník dolů! Mazat, mazat! Rychle! Rychle! Lezte dolů, uličníci! Honem, rychle! Lezte dolů! Já by tě napadlo skákat! Honem, napnout! Lez dolů! Neskákej! Tam ti to! Ty jsi nerozuměl, ty už neskákej, ty lez hezky dolů! Skákej! Který z ty školy? Ano, já bych ti dal! Dolů! Napnout! Já bych to služebníku, ty nacané! Lupme! Já ti dal! Říčáku! Ty rošťáci dopole přemně s vámi! Kátej! Rošťáku, tohle vás učí ve škole! Ne, dědo, ne! Ne, dědku! Pusťte, já si sem nalezu zaskákat. Vydají mršku, takže krokodil. Humbug, to známe. Nekoukat se dolů! Jo. Tak pohyb, hoši! Padám, nepadej! Abys mi Franto nespad i s tím bokapem. Klid! Tak se klid, teď nehoří, co kdyby hořelo. Kvůli Vopičákovi. Nekoukat se dolů, jsou tam lidi dole. Koukaj se na nás. Nepotřebuju. Co je, chuligáne, komu jsem tu pro legraci? Promiňte, soudru, to jsem netušil. Co je? Co je to tu za promenádu? Za mnou! Jan to ujdí! Ahoj! Už mě! Je to jasný. Voda dole. Krokodýl je ve vodě! Rezavá. Nic, ten už je dávno ve Vltavě. Tak je to dobrý, tam se vyřídí sám. Ale on se nesmí dostat do Vltavy, tam už bychom ho nechytili. Vidíš? Co vidíš? Krokodýla nemáme, králíky nemáme. O králíky se nestarej, těch babička ve Zmonkovicích má. Jedem tam hned ráno. Jo, ráno, teď ten kluk přijde každou chvíli. Pozor, holčičko, abychom tě nezašlápli. Co pak tam máš? Čerta mráraší. Čerta mráraší. Lajzo, ty prej máš v baráku i čerty. Ale čerta čerty. Pojďme. To je on. Ty kuku zlata. Podpůrko můj. Kamž to vlez? No, kamž to vlez? Aha. No prosím, neříká se vám to? Do mě pravdu. Ty podpůrečko, ty podpůrko. Dobrý, má humor kluk jeden. Co je tam? Melouny. Mají melouny. Krokodýl, babičko. Krokodýl. A to už tu bylo, když jsem byla mladá. Moment, Giovanni, babko. No to se může stát jenom u nás. A primátorně... Netlač se! Teď se netlačím, tak mě pusté. Nemůže ven. Teď se vlíz na střechu a postrčit ho drátem. Nebe tak drátem, ty dráte. Kdyby nebyl v rouže, to by byla jiná legrace. Tady seš! No tady seš! Pojď sem, ty seš dobrý. Už mu říkáme pořád, aby vyláz. Ještě má ne, chlapče, to ne, to by si vylámal zuby. No to půjdeme jinak. Taky ne. Jakni, no. Páni, on nevyleze. Tak byste přes. Co budeš dělat? Ocas. Máme ho, už ho máme. Tak to vidíte, kluci, už ho máme. Nedá se nic dělat. Líbili jste, že mu zahrajete, no tak mu zahrajte něco pořádného. Jednou jsem řekl, že mu ho dám, tak mu ho taky dám a o tom se dál přece nebudeme snad bavit. Dotří potom. Ty běž. To si ještě povíme potom. Ale tak děti. No tak. Prosím vás, já mu nařezal, jak se patří, ale tohle za to okno. A to nic. Okno sem, okno tam. To nemůželo být. Ne, jenom to vezměte. Já vám tohle to podržím děličku a vy si to hoďte pěkně domů, ať kluk... Co patří? Ale co, kdybych se tady v Rozině vzal krokodýl? Co patří? Já držím krokodýla. To ty žerty, já nemám rád uličíc, já vám to hodím normálně přes kandel. Když se pohyžeme, to otvírá polání nějakou hudletu. Půjď ho maj! Je! Nic se mu nestalo. Kolik nás je? 1, 2, 3, 4. Nás je. get down. Přijdu. Všechny zvířata máme. Pojď. Na tej máš pačka. Páni, co to tu vyhodíte? Dej ho sem. Co se zlobíš? Jeden králík, druhý králík. Želva beheň, který mám. No. Jedna opička. Ještě koce. A ještě něco pro krokodýla. No. A příště, až si budeme zařizovat zoologickou zahradu, tak bych o tom taky rád něco věděl. Člověk nikdy neví. Tak, tady máte. Jo. No já už stejně musím jít. Máma mi říkala, abych byl s těma makaronama za 10 minut doma a už je víc minut než 10. Ježiši, mě taky moje máma něco říkala, já už musím jít. Dědo, co pak chceš? Přemluvu, ať nám to krokodýla tady nechá. A co bychom s tím dělali? Když bychom ho neuživili. No tak aspoň opičku. Ale mě takový 2 opičky, jako jste vy, úplně stačí. Dědo.